Dalším z objektů, které zůstaly ve Zlíně po trienálně pořádaných přehlídkách Prostor Zlín, byl objekt od Jaroslava Hovadíka Událost v Jehlanu, který byl původně černý a reagoval na události 68. roku a na události před rokem 1989. Původně byl na jiném místě u zlínského podchodu a nyní našel své místo ve Zlínském parku blízko rektorátu univerzity.